mladá anglická dáma. On je dědic a oblíbený synovec Lady Greshamové. Se musí výhodně vdát. Když se vezmeme všechno, bude vaše. Jenže ona to chtěla jinak. Zaslouží si muže, kterého chce, a ne toho, kdo nabídne víc. Její srdce toužilo jen po opravdové lásce. Jaký smysl bude mít život, když nebudeme spolu? Film podle skutečného příběhu o spisovatelce Jane Austenové. Co pak to dělá? Píše. Nedá se s tím něco dělat? Vášeň a cit. V pondělí ve 20:15 na Joy Cinema.